Tenhle slip joint od firmy Little Steel jsme si tady už nedávno představili, ale v normálních barvách, v pouzovkách. Černá, stříbrná. Tady to je černá, žlutá. Vypadá to pěkně, kontrast je krásný. Už jsem ho chválil předtím, že má velice pěkný chod, stupňovitý. Je znát, že tam je ta kontrola a nemá žádnou hůli. Ten čep je taky, nebo minimálně krytky toho čepu jsou důstojný. A to cvaknutí potěší. Tam je neustále dotyk kovu o kov. Pevnej, těsnej, příjemný. No a jinak je to takový Ultra EDC. Už jsme ho tady měřili, že má čepel podle toho, jak se měří. Kdyby se to měřilo správně od středu čepu ke špičce, tak je to přes 8 cm, pokud to vezmete těsně za vlastně po konec ostří, tak je to tak akorát hraničních 8 cm pro Německo. Možná i další státy. Já ty restrikce nesleduju. Příliš necestuju, jsem svázaný s internetovým obchodem. Drátěný klips.